Hele, čum nákladák a udělám. Hop. Štrek. Bum, spadne to na něj. Wow. Yes. Ty vole. To solím jak nikdy předtím. Bum. Ty fotky ty debila. Čum na to, voňa. Bum. Je to tam. Co, já ne, máš... Je tam vidět, že tam vadí, nebo není? Pálím jak svině, jak jsem se do toho dostal. 320 vole. Ani hovno 230 vole. Minimálně 320 vole. To nedá tenhle krumpl. Ty vole, já to nemůžu. Je to jenom Porsche Cayman vole. Co jenom? Počkej vole, počkej až tam bude nějaký sráč vole. Je vymetu jak svině vole. Ale čum na to. To bude Facebook. Bum! A je to tu! Yes! Ty vole se mi vymetek svině! Král! Mě bolí stehno vole. Ale čum na to! A bum! Ty král! Dobrý! Ty vole jsem napomůral vole. To je války, svině vole. jedna vymrdaná. Ty nakoupu do prdele. Nezajme mi díky vole. Oj! Máš tam vole. Aj čum, počkej, klidu. Už petky vole. Nerasvíci vole. Lepší? Jo. Uhni ty kryple nebo tě rozmetu na kopitek vole. Si o sebe myslí, pojď ty si je, pojď vole. Ty Čum, petky vole, pojď nazáčně tam ty vole. Pojď sem, ne? Ale čum na to. Čum na to, baby, čumíš na to? Jo. Čum, ale. Prd, profrčí mezi, čum. Ty vás si zaš prcnu, no to nevím. Martele. Aha. Ty čurák, budem zasranej. Ty vole, myslíš si, že mě dostaneš, jo? Myslíš si, že na to máš? Nemáš, kreténe. Nemalej tady. Ty vole, si myslím, Miky, že mě... Co děláš? No. Jdem pěkko.